Ahoj, já jsem Aleš z Kiboko Pedalboards a v tomto videu si ukážeme, jak si zkontrolovat svoje pedalboardové vybavení. Netěsnost ventilů lze snadno vyřešit dotažením pomocí klíče. Nafukovací pedalboard může mít různé drobné mikroúniky v lepených spojích, v lepených švech. Proto opět doporučujeme po sezóně nebo před sezónou zkontrolovat těsnost lepených švů. Je to velmi jednoduché, zase stačí houbička, trochu vody a saponátu. Kontrolu lepených švů doporučujeme provést jak na horním, tak dolním okraji bočního pásku. Dno pedalboardu může být snadno podřené, ale pokud rýhy nemají hloubku větší než 0,5 mm, není potřeba je opravovat. Po dlouhodobějším skladování mohou být pevné ploutvičky pedalboardu zdeformované. Můžeme si ukázat, jakým způsobem je lze opět narovnat do původního tvaru. V případě, že jsou po loňské sezóně poškozené ploutvičky, doporučujeme je zahladit pilníkem nebo brusným papírem. Před sezónou doporučuji každou pumpu řádně promazat. Stačí odklopit výko tubusu, promazat píst a hliníkovou trubku. Velmi citlivou součástkou pedalboardové pumpy je manometr, který určuje tlak v pedalboardu. Poškozený manometr lze kdykoliv snadno vyměnit jeho vyšroubováním a našroubováním nového. A poslední rada na závěr, než půjdete na vodu, zkontrolujte si, že máte správně utaženou klapku pádla a neprotáčí se hruška. Pokud se vám toto video líbilo a chtěli byste zpracovat nějaká další témata, napište nám to do komentářů a my se pokusíme to natočit. Díky za pozornost a já jdu na vodu.